Co potřebuješ na maso ze sáčku? Je samozřejmě maso. Já tady mám krásný takový oříšek. Cibuli, papriku, sůl, pepř, sojovou omáčku, paprika v prášku, kmín. A tady mám jednu lžíci škrobu a jednu lžíci sušeného česneku. Takže maso, prosím tě, si nakrájíš. Musíš se podívat, jak to jde. Tak, maso. Jo, a taky hlavní ukazatel je náš sáček. Teda ukazatel, náš hlavní hrdina tohoto videa. Tak, nakrájíme si maso, prosím tě, na takovýhle trošku hrubější kostky. Jo. Celý to maso, jak ho takhle máš, tak se nakrájí na větší kostky. Jsem teď chtěla. Pytlík. Do pytlíku si dáš to maso. Jo, počkej, musím si nakrájet ještě tu cibuli. Tu si nakrájíš takhle na takový čtvrt měsíčky. Papriku si nakrájíš na takové kostky. Ne moc malý, ne moc velký, protože ona se nám speče. Jo. Takže, počkej, to nemám tady tolik. Takže na takový asi. Jo, na takové kostičky. Tak, to si nakrájíme čerstvou papriku. No a teďkon, jak to takhle máme všechno nachystané, tak si to vložíme do toho pytlíku. Tak, máme maso v sáčku. Vložíme tam cibuli a papriku. Ukáž to tam takhle nasypu. A teď tam dáme náš česnek se škrobem. Sůl. Soli není nikdy dost. Pepř. Nebo jestli máš přímo hotový koření na maso. No tak tam prdneš koření na maso a je to. Tak, asi dvě lžíce kmínu, lžíce papriky a naši sojovou omáčku. Touto takhle zakapeš a už tam mám stejně zbytek. Podívej se, jak to hezky vyšlo. Tak. A teď, jak to máme v tom pytlíčku, tak se ho tady takhle zavřeš nahoře. A celý to takhle promneš, to maso v tom, jo? A tohle to je taková marináda, v tom vznikne. Jo. A necháme to maso teď takhle 2 hodiny. Pěkně to v tom takhle promneš. Jak říká Jarmilka, jemně hovni. Tak. Jo. Takhle to tam promneš a dáme toto maso teď na 2 hodiny do ledničky.
dvou hodinách máme naše masičko naložený, takže si vezmeš pečící misku nebo plech nebo co chceš. Vysypeš tam naše maso. Takhle krásně. Trošku ho rozděláme. Takhle. A dáme ho péct. Přikryjeme si to hele, pečícím papírem. Perfektní to bude. Trošku ho zalijeme vodou. Ale jenom takhle kapičkou, jo. A přikryjeme si to pečícím papírem. Který mám moc velký, že jo, takže nám to stačí, takhle si to stříhnou. So. A zadělám to alobalem. A jak to takhle máme, tak to hodíme do trouby na 200. Takových 40 minut. A teď po 40 minutách, prosím tě, co jsme to pekli, tak sundáme, opět se ta nádhera, sundáme ten dekl. Mám krásně to voní. A promíchneš to takhle. Podíváš se, že to maso je ještě takový tuší, takže to necháme teď takhle volně jenom. A dáme to zpátky do trouby, ještě to dopéct. A budeme mít v oběd jako bake. Naše maso máme hotový, takže jdeme servírovat. Prosím tě, s čím to servírujeme? Buď si k tomu můžeš dát normální salát, anebo já udělám takhle rychlou oblohu. Tady si dáme rajčátka a okurku. A tak. Mám tady obyčejné uvařené brambory. Které mám trošku omaštěné máslem. Ty brambory si posypeme. Tak. Ty brambory si posypeme čerstvým celerovou natí. Tak. A dáme si to maso. Dívej se, jak je to maso krásný. A protože to trošku pustí šťávičku, tak si tam takhle nabereš všechno. Tak, super. Perfektní práce. Já doufám, že se vám to taky takhle povede. Je to opravdu rychlý, jednoduchý. Tak. A dozdobit si to můžeš samozřejmě. Ještě takhle. No, já jsem s dnešním výkonem mého jídla opravdu spokojená. Tady si ještě dám takhle trošku té šťávy. Tak. Tak. Jídlo jako lusk. Takhle to vypadá krásně. Takže se nechte chutnat a u příštího vaření zase čau.